Já vám přeju krásný den. Přeju vám krásný den u dnešního živého vysílání tady v projektu Detoxikuj život, které bude o tématu, které je velmi jednoduché, zdá se, a zní štěstí. Víte, položila jsem tady v úvodu na začátek otázku v textu tohoto videa. Jestli je štěstí přirozený stav, jestli to je stav, ve kterém máme žít, jestli to je stav, s kterým jsme sem přišli na tento svět, a nebo jak to teda je. Já než začnu, tak vám řeknu pár informací z projektu Detoxikuj život a vás poprosím, abyste mi napsali teď hned odpověď na tuto otázku, tak jak to vnímáte teď. Co myslíte? Je štěstí přirozený stav našeho bytí, a nebo je to jinak? Na úvod bych vám chtěla říct pár informací, o kterých vždycky mluvím, které nějakým způsobem můžou být pro vás důležité. Takže 11. prosince v Lucerně proběhne křest mé nové knihy a zároveň přednáška, jejíž součástí bude i vedená meditace ke splnění přání a k vyčištění nějakých bloků. To znamená, pokud chcete v této energii být, pokud máte chuť na sobě pracovat, tak sledujte program Lucerny Praha, kde zhruba do 2 týdnů by se měla tato událost nějakým způsobem objevit a budete mít možnost si zakoupit lístek, takže dejte si do diáře, pokud chcete být se mnou a s mými hosty, že 11. prosince budeme v Lucerně v Praze. Druhá věc je, že na podzim, termín mám upřesním, budu v Olomouci, opět v kině Metropol, takže vy, kteří jste z Olomouce anebo jste někde poblíž, tak samozřejmě se můžete přijít podívat také, já budu moc ráda. V Olomouci jsem každoročně minimálně 2x, takže se tam moc těším a pevně věřím, že to, co si pro vás připravím, pro vás bude přínosem. To je ke 2 živým akcím, kde už jsem si jistá, protože je to se mnou někdy složité, abych věděla, jestli někde budu nebo nebudu. Je pro mě velmi složité plánovat něco dopředu, protože žiju v úplně jiné energii a nějakým způsobem tyto věci vyplývají z této podstaty. Dále bych vám chtěla říct, že nové knihy budou letos 2, to už jsem vám říkala, ale ne každý jste tady byl na živém vysílání. Ta první bude přelom září-říjen a ta druhá bude právě na začátku listopadu. A o zbytku se včas dozvíte na mém webu v sekci aktuality, takže tady někde u vysílání byste měli vidět odkaz na můj web, na který se také ptáte, kde najdete knížky, kde najdete blog, kde najdete zdarma spoustu mentálních technik, které si můžete stáhnout a začít je používat i hned. Takže budu ráda, když se přijdete podívat a když budeme alespoň tímto způsobem spolu. Dneska už bych ale chtěla začít o tématu, které jsem dneska nacítila, když jsem se vracela zpátky do Teplic, a to je téma, které zní velmi jednoduše – štěstí. A víte, pokud člověk se nad tím zamyslí, tak ta dnešní doba tak nějak přeje velmi málo tomu, aby člověk permanentní štěstí nějakým způsobem prožíval. Když se podíváme kolem sebe, tak lidé řeší spíš nespokojenost, mají problémy, mentální problémy, soustředí svou pozornost na různé komplikace, potíže, nemoci a tak dále. Zkrátka napříč tou společností se štěstí tak nějak moc nepodporuje a proto se ani tak nějak moc neprojevuje. Spíš vidíte spoustu lidí, kteří pokud se s nimi zastavíte, ať už na kus řeči, nebo je někde potkáte, nebo je někde posloucháte, vám vypráví o potížích, komplikacích, složitostech a těžkostech, které přináší tato doba. Otázkou je, jestli opravdu toto je to, pro co jsme sem přišli. Protože i když by šlo z jedné strany namítnout, že jsme sem přišli, abychom nějakým způsobem získávali zkušenosti a díky tomu dozrávali a
moudřeli, dalo by se to tak nazvat. Nemyslím si, že by to nešlo dělat v úplně jiném klimatu anebo v úplně jiné energii. Ostatně, když se nad tím zamyslíte nebo když to navnímáte, tak ten dnešní systém, který tak nějak vládne v těch našich evropských končinách, dalo by se říct, tak nás neustále, ale neustále drží v síti. V síti negativních informací. To znamená, naše pozornost je stahována k věcem, které rozhodně ničemu dobrému neprospívají, natož aby kultivovali energii štěstí nebo energii lásky plnosti. Jo? Možná i proto, když se ukáže něco, co by mohlo toto alespoň vzdáleně připomínat, tak to má tak obrovskou podporu nebo úspěch, protože tam někde uvnitř nás je obrovská touha právě po tom, co nám chybí. Možná proto se povede občas v nějaké sbírce vybrat neskutečná suma peněz na chlapečka, který si zaslouží, minimálně zaslouží dostat druhou šanci, šanci na plnohodnotný život. Možná proto, když něco zarezonuje touto společností, tak to v nás otevře nějaká dvířka, kdy i my toužíme podprahově, ale nevědomně se dostat do toho pole té lásky plné a radostné energie. To znamená energie toho dobrého pocitu, který pak v sobě máme, pokud i my se byť dílčím způsobem něčeho podobného zúčastníme. Otázkou je, jestli bychom neměli podobnou energii kultivovat každý den. Z mého pohledu je štěstí jako takové naprosto přirozený stav bytí. Ano, a říkám to i s tím vším, co mám za sebou. Jo? To znamená, vy, kteří mě sledujete, tak víte, jak se můj život odvíjel a že rozhodně nepatří mezi ty, kterým by dal někdo přízvisko snový, jednoduchý anebo snadný. V roce 2016 jsem přišla o maminku, o babičku a o moji blízkou kamarádku během několika málo týdnů a rozešla jsem se i s otcem mého syna. A můžu vám říct, že takovéto čtyři události v rychlém sledu za sebou jsou zátěžovou situací. Vy, kteří jste prožili úmrtí nejbližšího člověka, nebo vy, kteří jste prožili rozchod s partnerem, pokud jste si mysleli, že rodina by měla být kompletní a snažili jste se tomu uvěřit, tak mi možná dáte za pravdu. Spousta z vás zažila další jiné věci, které jsou taky složité a taky těžké, to znamená vážné nemoci, například velká životní chyba, která vedla k nějakému omezení svobody, nebo k závislostem na nějakých neblahých látkách a tak dále a tak dále. Zkrátka těch životních situací, kdy nám není hej, které jsou složité, které můžou být pro někoho tak tíživé, že už nevidí takovou tu hvězdičku, pro kterou by vůbec chtěl v tomto životě dál setrvávat, jsou jejich obrovské množství. Přesto pojďme v dnešním vysílání se podívat na celou tuto věc trošku jinak. Protože teď už, když se podívám zpátky, tak vnímám všechny ty situace, kterými jsem prošla poněkud jinak. A jsem si naprosto jistá, že většinu z nich minimálně indicie, které posléze se vlastně přidaly do mého života po negativním prožití některých z nich, jsem si vytvořila sama. A pokud dokážete ve svém životě pochopit, že štěstí si buď vytváříte na mentální úrovni, anebo si ho nevytváříte a pak ho tedy nemáte, protože nevědomě vytváříte neštěstí, tak se posunete během pár dní, potažmo týdnů, někam úplně jinam. Pokud považujeme a přijmeme štěstí za naprosto přirozený stav bytí, tak pochopíme, že pokud štěstí v našem životě nemáme, pokud nám chybí, pokud se zkrátka cítíme špatně, zoufale, negativně, pokud vnímáme, že bojujeme s potížemi, složitostmi a problémy, tak
je to pouze a jenom informace pro vás a jako takovou informaci by bylo dobré tento stav brát. Ta informace zní, že si máte uvědomit tyto negativní pocity a že máte pochopit velmi důležitou věc. Přestat proti ním tlačit, přestat je řešit, přestat je odsuzovat, přestat tu situaci chtít neustále vyřešit, přestat se bránit, přestat se nějakým způsobem, obhajovat. A zkrátka, že je důležitý, to je důležitý, přestat tomu věnovat tuto energetickou pozornost a nasměrovat ji někam jinam. Pokud máte ve vašem životě problémy, pokud máte ve vašem životě potíže, pokud máte ve vašem životě velkou hromadu pocitů, která vás drtí, která vás trápí a nevíte, co s tím, tak je přijměte jako velmi hodnotnou informaci, že něco je nutné začít dělat jinak. To něco, co je začít dělat nutné jinak, je o tom, že si je nutné ty pocity uvědomit a přestat se jimi zaobírat. Teď můžete říct, to se ti řekne, já mám dluhy, mám tady 5 složenek, jak se tím nemám zaobírat, nebo jsem nemocná, jak se tím nemám zaobírat, nebo chtěla bych jinou práci a nemůžu ji najít, jak se tím nemám zaobírat. Věřte mi, že v každé jedné situaci platí stejné pravidlo. Pokud se budete těmito pocity a touto situací zaobírat, tak vytváříte obrovský tlak. Dáváte tomu obrovskou energii. Jo? Je to úplně stejný, jako když si s někým dáte dlaň na dlaň a zatlačíte. Co udělá? Zatlačí. Vyzkoušejte si to s kýmkoliv, koho potkáte. Dejte na něj dlaň a jemně zatlačte a uvidíte. Přijde to zpátky. Stejně tak funguje energie. Když to pochopíte, tak máte vyhráno, protože váš úkol tady není hrabat se v nepříjemných pocitech, ale ani je tlačit někam z vašeho života a dělat, že nejsou, pokud vnímáte, že teď jsou. Vaším úkolem je obejmout, je přijmout. Když dokážete několik málo dní nepříjemné pocity, všechny, které k vám přichází, pochopit tímto novým způsobem, neskutečně se vám uleví. Pokud přijmete pocit, pokud ho přijmete, řeknete, můžete ho vítat, můžete mu říct ahoj, můžete ho pozdravit. Jo? Můžete, když ta zoufalost na vás příští pocit zoufalosti, vy můžete říct, vnímám tu zoufalost, ano, přijímám ji. Ano, zdravím ji v mém životě. A nechat to být. Pak to necháte být a je to opak, co se stane, než kdybyste proti tomu začali bojovat, zavírat předtím oči a dělat, že to tu není. Jo? Akorát se to ve vás někde zapoudří a ono to stejně v určité situaci vyjede znova. To znamená, jakmile máte pocit, který vás trápí, který vás bolí, uvítejte ho, pozdravte ho ve vašem životě, přijměte ho a pokud je to jen trochu možný, tak si lehněte na záda, udělejte si kolem sebe rukama kruh a ten pocit obejměte. Jo? Něco jako obejmu teď můj vztek, obejmu teď moji zoufalost, obejmu to celý. A nic víc nedělejte. Staňte a začněte přemýšlet nebo spíš koncentrovat vaši pozornost někam jinam. Ve chvíli, kdy přijmete ten pocit, kdy ho přestanete analyzovat a neustále silou vystrkávat z vašeho života, aby on se tam s o to větší vervou dral, tak se udějí dvě věci. Napřed vám chviličku bude hůř, jako kdyby ten pocit na vás dopadl plnou silou. Je to otázka několika vteřin. A pokud ho vydržíte objímat, je to otázka 5 vteřin, 7 vteřin, tak ucítíte neskutečnou úlevu. A je to tím, že proti tomu pocitu netlačíte, tak nevytváříte ten tlak, aby on vytvářel protitlak. A tím, že ho nepotenciujete vaší energií, tak on zmizí, on se rozmělní, on se rozpadne. Během chvíle pocítíte obrovskou úlevu. Takže příště třeba, až budete z něčeho vzteklí, až budete cítit, že to na vás, jak se říká, jde, že vybuchnete,
a budete říkat, ne, nesmím, to se tady nehodí, to neudělám a budete to vlastně silou tlačit někam dolů do vašeho nitra, tak udělejte opak. Zkuste dialog s tím vztekem, zkuste říct ahoj, vítám tě tady u mě, vítám tě tady u nás, ano, vím o tobě. Zkuste to, ať vám to přijde jakkoliv absurdní a obejmete ten pocit. A jakmile ho obejmete, tak napřed ucítíte vztek, který jakoby praskne a ucítíte obrovskou úlevu. Pokud toto budete dělat s každým negativním pocitem, tak máte první etapu nebo krok, chcete-li, ve svých rukou a děje se to, že ty negativní pocity se ve vás nebudou usazovat a nebudou pak vyplouvat v situacích, které zkrátka ve vašem životě přijdou, protože dokud to má silový potenciál, dokud na to myslíte a dáváte tomu pozornost, tak se to v nějaké formě ve vašem životě objeví zkrátka opakovaně, ať už chcete nebo nechcete. Takže dovolte přijetí toho pocitu, to je opak tlaku, který byste vyvíjeli tím, že byste přemýšleli, jak se toho pocitu hned zbavit. V poloze na zádech pocit obejměte a berte negativní pocit, jakýkoliv negativní pocit, jako indici, informaci, že věříte divnostem. Ano, slyšíte mě dobře. Pokud k vám chodí negativní pocity o vás, o někom, o nějaké situaci. Zkrátka pocity, z kterých vám je blbě, ale máte jich plnou hlavu, tak mi věřte, že to je pouze a jenom hlas vaší mysli. Z vaší duší, s vaším tady tím, s vaším nitrem, s vaším majákem, zkrátka s vaším přirozeným stavem bytí, to nemá naprosto nic společného. Je to něco, co jste si vykonstruovali a co tím, jak neustále tomu dáváte myšlenkový potenciál, jste tak zatvrdili ve vaší hlavě, že je z toho přesvědčení neboli nějaký mentální rámec, který neustále naskakuje, když vidíte podobnou situaci podobného člověka anebo se podobně zachováte vy sami. Jo? Takže pokud chcete zkusit opravdu prospěšně myslet a opravdu se přiblížit přirozenému stavu bytí, to znamená, že jsem v souladu se svým vnitřním majákem a prociťuji štěstí, tak v té první fázi je nutné ten pocit zkrátka jenom přijmout, obejmout ho, pozdravit ho a nechat ho být. Přestaňte ho analyzovat, přestaňte ho řešit a přestaňte dumat nad tím, jak se ho rychle zbavíte, jak ho odstraníte, anebo jak zavřete oči, abyste ho neviděli a on tam jako není, on tam stejně je. Jo? Jakmile budete v této fázi, tak pak vaši pozornost stočte jakýmkoliv prospěšným směrem. To už můžete použít metodu žlutý slon a tak dále, kterou znáte roky, anebo se můžete soustředit na cokoliv, co ve vás vzbuzuje libý pocit, co se vám líbí, z čeho máte radost a tak dále. Kdybych chtěla být úplně na hraně, tak vám řeknu, že pokud máte nějaké trápení, které neustále se opakuje a které vás drží v kleštích, tak je to vaše volba. Původ tohoto trápení je vždycky ve vaší mysli. Nikdy ne ve vašem srdci, ve vašem nitru, ve vaší vědomé a nevědomé bytostné podstatě. Tam nikdy není původ trápení. Každé trápení vymyslí naše mysl. Vzniká z toho, že máme z něčeho strach, že se nám něco nelíbí, že někdo nenaplnil naše očekávání. Vzniká z toho, že se nemáme rádi. Vzniká z toho, že nevíme, co přesně chceme. Vzniká z toho, že nejsme v souladu s naším majákem a vzniká z toho, že mu věnujeme pozornost. Pokud toto všechno bychom nedělali, pokud bychom to jen přijímali tak, jak to je v té dané sekundě a otočili naši pozornost, tudíž náš silový bod někam jinam, tak se to rozpadne. Jenže, protože my v tom bodě se tím zaobíráme pořád dokola hodiny a hodiny, někdo dny, někdo týdny a týdny, tak ono to roste. A je z toho obrovská koule, plná energie, která do vašeho života přitahuje podobné věci, kterými se trápíte. A pak máte pocit, že z toho není cesta ven, pak máte pocit, že nemůžete spát, pak máte pocit, že se z toho zblázníte, protože to tam je a je to tak živý a je to tak bolavý a je to k uzoufání silný. Takže s tou změnou
můžete začít teď hned. Každý váš negativní pocit, ale každý váš negativní pocit je zkrátka pro vás informace, že věříte divnostem, které vynalezá a neustále do vašeho podvědomí strká vaše ego a vaše mysl. Ego je odštěpená část vaší mysli, takže jsou to velmi silní spojenci a oni se snaží naprosto, ale naprosto zablokovat přístup k vašemu nitru, kde byste zjistili, že přirozený stav bytí je štěstí v každé jedné chvíli. A co se děje, co se děje. Jo? A pokud tuto hru pochopíte a v té dané situaci se to budete snažit vidět jako vnější pozorovatel, tak se vám s tím začne velmi, velmi snadno pracovat. Jo? Pozdravíte, přivítáte, obejmete, propustíte a zaměříte pozornost jinam. Jakmile to začnete dělat opakovaně, tak ucítíte obrovskou, ale obrovskou úlevu. Pokud věříte negativním myšlenkám, pokud věříte negativním přesvědčením, které jste si vytvořili neustálým omíláním vašich myšlenek, tak se trápíte. Tomu se říká trápení. Jo? A vy jste nekonečné vědomí. Vy jste nekonečné vědomí, ne oddělená osoba. A pokud pochopíte, že jste nekonečné vědomí, tak pochopíte i to, že není primárně nejdůležitější to, co si o sobě myslíte, to znamená, to je konstrukt vaší mysli, jako o nějaké oddělené osobě, která se tady potácí po této zemi. To v tom celkovém kontextu úplně ztratí váhu. To zmizí, to se rozpadne na prach. Stačí přemýšlet, že když budu neustále o tom, že když budu neustále opakovat nějakou negativní myšlenku, tak vytvářím v podvědomí přesvědčení. Jakmile mám vytvořený přesvědčení, tak se s tím poměrně těžko pracuje. Pak je nutný se opět vrátit na začátek. To znamená pracovat s každou jednou negativní myšlenkou, která vám přijde do života. Jo? Takže jakmile přijde do života, uvítat, pozdravit, pojmenovat a nechat být. Rozhodně neodstrkávat, nezavírat přední dveře a hlavně si nedávat klapky na oči s tím, že tam není. Protože z toho bodu, kdy budete dělat, že tam problém není, se nedostanete nikam, protože on tam je, jenom nechcete vidět, že tam není. Z tohoto bodu se dostanete akorát tak nikam, že se přestanete zcela a úplně zaobírat sami sebou, protože je to nepříjemný v takovou chvíli. A budete svou pozornost dávat věcem, na které vás chce chytit tento svět. Budete hodiny a hodiny ťukat do mobilu, budete koukat na televizi, poslouchat zprávy, pozorovat a soudit lidi, pomlouvat lidi, mluvit o jiných lidech, řešit cizí problémy a budete pořád mlít a mlít a mlít věci, které s vaším vývojem nemají pranic společného, které vás akorát drží v nějakém šíleném stavu, kdy máte pocit, že ve vašem životě se všechno kazí, že ve vašem životě není nic hezkého, že váš život stojí za prd a je to vlastně boj o přežití. Bojem o přežití bych nazvala v uvozovkách životy lidí, které často vidím. Životy lidí, kteří vůbec nejsou s to se otevřít myšlence, že nežijí. Protože pokud jdu do práce, z práce, ťukám přitom na mobilu, už ani na lidi nekoukám, když se podívejte do restaurace, tam lidi sedí naproti sobě a ťukají. Tak prosím vás, pojďme se někam vrátit a pochopit, že to, co se dneska nazývá životem, nemá s žitím, tudíž s prožíváním, s laskavostí a s energií vědomého vytváření vůbec nic společného. Teď je to fraška. To, co je důležité, to je mnohým dneska skryté, protože než se začít zaobírat tady sama sebou a začít jakoby nenápadně rozmělňovat ty negativní přesvědčení, než začít měnit ta přesvědčení, která už se nám zaryla pod kůži, než začít měnit naše zvyky, než začít měnit to, co už považujeme za naší přirozenost, tak je lepší tu pozornost dát něčemu,
co vlastně nás nestojí žádné úsilí a díky čemu nabídeme pocitu, že štěstí není přirozeným stavem v našem životě. Ale pokud se vám tato hra přestává líbit, pokud vnímáte, že jí máte plný zuby, pokud cítíte, že tohle přece není to, proč jste se sem narodili, tak máte obrovskou šanci to změnit. Změnit to během pár dní, týdnů či měsíců v něco, co bude stát za to. Jo? To znamená to přežívání překlopit do toho naturálního žití, kdy budete vědomě tvořit to, co chcete, kdy převezmete zodpovědnost sami za sebe, za svůj život, za to, co chcete studovat, co chcete dělat, kde chcete být, kde chcete žít, jestli chcete cestovat, za svoje zdraví. Chápete mě? Převezmete zodpovědnost a přestanete jí vkládat do rukou jiných lidí a pak, když se to nepovede, tak jim to můžete vyčítat, můžete sami sebe litovat, můžete být v pozici, která vám vůbec nedělá dobře, ale jeví se jako mnohem lehčí než to, co jsem říkala. Víte, já jsem teď byla pár dní mimo Teplice s rodinou a pozorovala jsem, jak dneska lidé žijí. Jenom jsem si všímala, jo? A viděla jsem to. Vidím stovky lidí na ulicích. Nesou mobil, ťukají do mobilu a koukají do země. Vidím stovky lidí na ulicích, kteří už vůbec nezvednou zrak, vůbec se nepozdraví ani tím pohledem. Oni už ani neví, koho potkali. Oni neví ani, kolik přechodů přešli. Vypadá to jako automatizované bytosti, které nějakým způsobem si koupili něco, přes co je někdo řídí. Takhle to na mě působí. Kdybychom tohle zažili v nějakém komiksu před pár lety, tak řekneme, že to není možný, že to je šílenost, že se to nemůže odehrát. A ono se to teď odehrává. Lidé jdou do lesa venčit psa a celou dobu ťukají do mobilu. Jo? Lidé mají sluchátka a poslouchají zprávy. Nebo mají sluchátka a poslouchají videa, kde se někdo někomu vysmívá. Nebo kde někdo někoho ponižuje. Nebo poslouchají, a to vůbec jako z mého vědomého žití, se těžko přijímá bytostně, protože vnímám, jak si ubližují tyto bytosti. Vnímají do sebe, vstřebávají do sebe hororové informace. Kdo koho jak zabil, kolik dětí zmizelo, kolik dětí se uneslo, kolik lidí snědlo, žralo, kolik lidí napadli piráti, kdo koho okrad, kdo koho přejel, kde kdo uhořel. Je to děsný. Není to o tom, že by to nemělo existovat, protože tento prostor je o maximální různorodosti. Ale je to o tom, co si vybereme. Jednou jsem někde četla jakýsi příměr, který se mi moc líbil, nevím už kde, ale bylo tam, že ve špajzu můžete mít 300 surovin, ale když jdete vařit něco s nějakým záměrem, tak si vezmete ty, které potřebujete. To znamená, ve špajzu této společnosti nechme ty 100 000 surovin, ale pojďme si z nich brát jen to, z čeho chceme vařit náš život. Pokud ho chcete mít plný strachu, hororu, omezení, závisti, nepřejícnosti, tak si berte tyto indicie a vstřebávejte je do sebe skrze zprávy, skrze články, skrze různá videa. A nebo ne. A nebo mějte život, který je přirozeným stavem vašeho bytí. Žijte ve štěstí a začněte do vašeho života pouštět pouze a jenom informace, články a texty, které s tímto ladí. Když to vyzkoušíte na několik málo dní, potažmo 2-3 týdnů, tak uvidíte, jak obrovská změna se s vámi uděje. A možná také na začátku uvidíte, jak obrovsky moc už jste v moci těch negativních zpráv. A jak bude pro vás těžký říct dost. Já vám přeju, abyste uspěli. Abyste řekli dost. Já nemám mnoho a mnoho let televizi, nemám rádio, vůbec nesleduji tyto věci a vybírám si velmi pečlivě i knížky
nebo články. Velmi pečlivě, protože vnímám, že to, jakou indicii a nebo ingredienci chcete-li, já do sebe pozřu, ať už ústy, nebo mentálně, nebo přes uši, jakkoliv nebo vizuálně, tak ta tam bude. A ta bude tvořit vaše energetické pole. Takže pokud do toho chcete jít naplno, pokud chcete vidět tu změnu a chcete se posunout dál k prospěšnému myšlení a ne o tom jenom mluvit, tak to udělejte. Zkrátka řekněte dost. A to, co ve svý soukromé spíži, kam chodíte vy a z které vaříte vy, mít nechcete, tak to tam neukládejte. Protože to všechno tvoří vaše sny, to všechno tvoří vaše záměry, to všechno tvoří vaše obavy a to všechno tvoří to, co potom žijete. A ve chvíli, kdyby o tomto lidé věděli a ve chvíli, kdyby takto rodiče mluvili se svými dětmi, ano, je různorodost, je milion možností, ale záleží na tobě, co si z nich vybereš, ale to, co si vybereš, je tvoje zodpovědnost a z toho potom ty můžeš vařit svůj život, tak by se svět posouval úplně někam jinam. A naše společnost, jestli to vnímáte, už je otevřenější a posouvá se pomalu někam jinam. Ale díky vám a díky projektu Detoxikuj život, který tvoříte společně se mnou, to můžeme zkusit urychlit. Takže já budu moc ráda, pokud nasdílíte video lidem, kteří podle vás by ho měli slyšet. Budu ráda, když mi napíšete do komentáře, jestli do toho jdete společně se mnou. A budu vám velmi vděčná, pokud tuto informaci, která je naprosto nosná, budete předávat svým dětem. Protože v nich je to, co se tady bude za pár let žít. Mějte se krásně.